Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 8, plný obdelník, pokračujeme druhým cvičením. Čtete si zadání, prosím. Počítej a napiš. Počítat budeme. Tady ty pyramidy, ale pozor, oni jsou nějaké děravé, tak to si musíme vysvětlit. Tak, nejdřív bych chtěl doplnit číslo sem. Mám na výběr tady z těch dvou čísel. Tak, jak se do toho dám? Můžu použít tenhle ten trojuhelník. Je to jako když tři rozložíme na něco a jedna. Takže 3, 1, 2, 3. Jednu si tady zamaluji a vidím, že sem patří dvojka. Takže to smažu. 3 rozložíme na 2 a 1. Teď bych chtěl doplnit číslo sem. Tak mám dvě možnosti. Buď budu uvažovat tady o tom, Trojúhelníku čísel, anebo tady. Lehčí je to ze spoda, protože nevím, které číslo rozložím na 1 a 3, čili 1 a 3 rovná se 4, sem patří čtyřka. No ale můžu se k tomu dostat i tady ze zhora, 7 rozložím na 3 a Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, rozložím na tři, a už jsem vypočítal čtyři. Tak, smažeme, a já si myslím, že byste se mohli do těch dalších dvou děravých pyramid pustit sami. Zkuste to, pokud to moc nepůjde, určitě si vysvětlíme postup, ale musíte to aspoň zkusit. Tak, jak to šlo? Že to šlo, tak to jsem rád. Tak ta druhá, tak který začneme? Tohle Vokinko nebo tohle? A já bych začal tady od zhora. Takže tady použijí tyhle ty tři čísla vlastně jenom dvě, jedno musím dopočítat. Takže tady to budu dělat jako rozklad. 8 rozložím na něco a 5. Takže 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, něco a 5. Takže z téhle té strany 5. Zamaluji a vidím, že sem patří trojka. 8 rozložím na 3 a 5. Tak tuhle tu pomůcku si smažu. No a teďka půjdu sem. Tady můžu použít tuhle trojici a nebo mohu použít tuhle trojici. Takže když bych rozkládal trojku, tak tři rozložím na dvě a jedna. Zkontrolujeme tady pětkou. Pět rozložím na něco a čtyři a to něco je 1. Takže 2 a 1 rovná se 3, a nebo 1 a 4 rovná se 5. Máte? Bezvadný. Tak ještě si uděláme tu poslední. Tak zase začneme tady od zhora. Tak 6 rozložím něco na něco a 3, takže to už víte, že to je 3 a 3. Tu pomůcku si tady smažu. A teďka tady použijeme tahle tři čísla. Trojku rozložíme na něco a dvě a to něco je jedna, protože jedna a dvě rovná se tři. Tak, takhle jste mohli postupovat a byl to správný postup. Ano, svítí všechno zeleně, takže jsme správně doplnili tyhle ty děravé pyramidy.